Ahoj Tomáš, vítaj opäť v Las Vegas. Môže nám prezradiť, ako si strávil leto? Tak letos jsem byl v Česku, v Mladé Boleslavi jsem trénoval a jezdil jsem do Prahy za svým kondičním trenérem, takže léto bylo rychlé v České republice, ale užil jsem si to. A bol si aj niekde na dovolenke, kde si sa trochu zrelaxoval? Já jsem byl na dovolený hned po sezóně v Dominikáně, takže během léta jsem nikde nebyl, spíš jsem se připravoval, trénoval jsem denně, abych byl připravený tady na kemp. A ako by si zatiaľ zhodnotil priebeh tohto rookie campu? Tak zatím je to dobrý a myslím si, že už jsme byli všichni natěšení, aby to prostě začalo a jsem za to rád, protože zrovna pro mě je to docela dlouhý, protože jsem byl zvyklý, že už v září nám začala sezóna v Česku, takže si na to musím trošku zvyknout, ale jsem rád, že už můžu být na ledě, trénovat a že i zápasy budou, takže jsem rád. A už ti tréneri dali nejaké ohodnotenie, že čo si o tvojom výkone myslia zatiaľ? Tak zatím jsem s trenérama nemluvil, podle mě na to asi bude čas i po nějakých zápasů, takže ještě na to nedošlo. A aké máš cieľ na túto sezónu? Tak cíl samozřejmě udělat tým a prostě se o to poprat, ale říkám, nebude to nic jednoduchého, ale já prostě si to chci užít a chci to prostě zkusit udělat a prostě užívat si to, protože takováhle možnost se nemusí naskytnout každý rok a prostě budu tvrdě pracovat a pokusím se udělat tým. Ďakujem.